Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Vítejte v pražském Top Hotelu. Začíná Miss Hasička Československo 2012. Krásný dobrý večer vám všem. Když už jsme uvítáni, věřte, že též poděkujeme hlavním partnerům dnešního večera a celé akce, což jsou společnosti MOL.cz, Artistry, dále společnost Bonerix a také partnerům akce společnostem Hasičská vzájemná pojišťovna, Požární bezpečnost, Grand Optical, ING Bank, SABE, CDL Systém a Elektrovin. Dámy a pánové, jen ctí představit vám členy poroty. Jako první skvělou českou módní navrhářku Dominiku Sedláčkovou. Hned vedle ní usedl finanční ředitel společnosti Elektrovin Zdeněk Dušek. Vedle ní zasedla modelka, moderátorka, herečka, spisovatelka, redaktorka, maminka, kamarádka, sestra, babička a teta Agáta Hanichová. U dalšího člena poroty nebude ten výčet tak dlouhý. Inženýr Luděk Prudil z Hasičského záchranného sboru České republiky. Dobrý večer. Vedle něj zasedla překrásná finalistka České Miss z roku 2010, slečna Kateřina Votavová. A hned vedle ní můžete vidět producenta soutěže Miss Hasička Jiřího Volmana. Je mi ctí mezi námi v sále Top Hotelu přivítat též úřadující českou Miss World, slečnu Lindu Bartošovou. Šéf dramaturg soutěže Miss Hasička Luboš Bojanovský hned vedle ní. Vedle něj usedla manažerka soutěže Miss Hasička Iva Crkalová. A už teď můžete tleskat dalšímu členovi poroty, fotbalista FC Viktoria Plzeň, Pavel Horvát. Jinak samozřejmě šéf dramaturg a šéf producent Viktorie Plzeň, když už si tady zmiňujeme ty tituly, protože Pavel by jinak, a mimochodem taky spisovatel. Vážně, Pavel napsal knihu. Hmm. A není to kniha, jakože by člověk čekal brožovaný náklad, od fakt tvrdý desky. V pondělí bude ta kniha pokřtěna, takže velké překvapení. Možná se té knize ještě dostaneme, je nádherná. Vedle Pavla Horváta usedla Miss České republiky z roku 2002, Kateřina Průšová. Dalším členem poroty je inženýr Jan Aulický ze Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Děkujeme mnohokrát za přítomnost též obvodnímu řediteli společnosti SABE, panu inženýru Pavlu Zapletalovi. Vedle něj Ildiko Dikošová, general manager NV Czech Republic. Poprvé v porotě v rámci Miss Hasička též vedoucí sekretariátu dobrovolné požárné ochrany Slovenskej republiky, pan inženýr Ján Parčiš. A roli v porotě si dozajisté užije loňská vítězka Miss Hasička České republiky 2011 Ivana Hnilicová. Je mi ctí představit vám první superfinalistku. A je to dívka s číslem 1, Lucie Sovová. Do superfinále postupuje i dívka s číslem 4, Lenka Hovězáková. A já to záměrně vezmu odzadu. Do superfinále postupuje také dívka s číslem 13, Alena Psarová. Budu tě následovat. Dívka s číslem 11, Tereza Linhová, taky bude v superfinále. Dívka s číslem 5, Tereza Švárová. Nebude chybět ani dívka s číslem 6, Veronika Košťálová. Dívka s číslem 10, Dominika Adamčiová. Kdo bude tou poslední superfinalistkou? Dívka s číslem 7, Barbora Martonová. Tak tedy, drahé dámy, a poprosím i vás, diváky, zde i vás doma, co se díváte třeba na televizi Hasiči 150, o potlesk pro odcházejících 6 finalistek.
je tady první disciplína rozhovor. Lukáši, Lukáš Dacík s číslem 1. Dobrý večer, Lukáši. Dobrý večer, přeju. Já jsem si v tvých koníčkách dočetla, že se věnuješ takzvanému MMA, případně MMA. Co to je? Ano, tak MMA je Mixed Martial Arts, což je bojové umění, které se odehrává v kleci, neboli ultimátní zápas. Dvojku si vylosoval Tomáš Hepnar. Tomáši, i tobě dobrý večer. Dobrý večer. Velká podpora tady. To jsou faninky, které si potkal na chodbě, nebo to za tebou pělo z dalekých krajů až z Chvalkovic. No, i z Chvalkovic, i kluci od nás, ze sboru, z okolí. Kdo se na to mejte? A přichází za mnou muž číslo 3, Libor Koucal. Dobrý večer. Libore, dobrý večer. Při pohledu na tebe asi někoho možná napadne, že se věnuješ kulturistice. No tak občas si zajdu zacvičit. Občas si zajdu zacvičit. Výborně, já bych si s dovolením srovnala můj biceps. Můžeš to natáhnout? Jasně. A čtvrtý v pořadí, Alois Jílek. I tobě přeju hezký večer. Dobrý večer. To vypadá taky na pořádnou podporu. To jsou faninky, nebo to jsou fanoušci. Jak tak si na tom? To jsou od nás ze sboru z Kolšova. Ty jsi přivezl s sebou celý sbor. Tak já doufám, že přijel celý sbor. Dámy a pánové, je po první, mi dovolte, abych pozval díku s číslem 1, Lucii Solovou. Lucie, je banální, ale myslím si naprosto jasná otázka, co přivede tak křehkou dívku, jako jste vy, k hasičům? Dobrý večer, k hasičům mě přivedl můj děda, který je velitel hasičů. Takže to máme v rodině. Vítejme nejmladší superfinalistku Lenku Hovězákovou. Dobrý večer. Lenko, ty jsi ve svých koníčcích uvedla krojová chasa v závorce hody. Můžeš mi to prosím tě vysvětlit? Ano, je to u nás na vesnici taková tradice. Já jsem absolvovala jedny hody, já se na to záměrně ptám, tam se snídala slivovice. U nás je víno. Číslem 5, Tereza Švárová. Jinak, jakých úspěchů jste dosáhli vy z Noskova v požárních sportech? Tak my jsme malá vesnička, která nemá moc dobré finance. Takže zase tak dobří nejsme, ale máme za sebou druhé a třetí místo v okrsku. Já poprosím dívku s číslem 6, Veroniku Košťálovou, která zde zastupuje sbor dobrovolných hasičů Víska. Dobrý večer. Dobrý večer všem. Ty studuješ Univerzitu Pardubice, obor ekologie a ochranu životního prostředí. Ano, studuju. Prostě co ten kůrovec? Vymítit. Jednoznačně. Barbora Martonová. Dobrý večer. Dobrý večer, Barbora. Barbora studuje oděvný design, jestli se nepletu, a je to zároveň i její záliba. No. Tak k jakému stylu a k jakému světovému návrháři byste přirovnala, drahá Barboro, tyto elegantní kalhoty a šle? Lagerfeld. Taky jsem to tak cítil. A přichází za námi dívka s číslem 10, Dominika Adamčiová z dobrovolného hasičského sboru Chocholná Velčice. Víš, co by mě zajímalo? Vždycky, když jsou nějaké takové misí soutěže, jak se mluví o rivalitě mezi dívkami a že si děláte na schvály. Je něco takového v šatně? Já jsem to nepocítila a doufám, že ani nepocítím. Počkej, se vrátíš do šatny, no. A čeká nás předposlední superfinalistka, dívka s číslem 11, Tereza Linhová. Dobrý večer. Máme s Terezou úplně stejný vlasy. Když jsi sem vyrážel do toho hotelu a vůbec na to soustředíš, tady od středy, že? Co říkal kluk na to, že tady budeš takhle jako, co v porotě samý draci a tak? Mi fandí. Mi fandí, jo. Myslíš, že ti bude fandit i během afterparty nějak? Určitě. Jo. Třeba za týden? Pořád. To doufám. Je tady někde? Je. Pojďme si představit ještě Alenu Psárovou. Dívka s číslem 13. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Proč pak jsi se přihlásila do této soutěže?
Tak do této soutěže mě přihlásili hasiči z mého sboru, jsem členkou sboru dobrovolných hasičů v Orlovém městě. V čem jsi lepší než ostatní? Tak já si teda nejsem jistá, ale jestli teda všichni sledují bulvár a četli články, tak si o mě udělají své mínění a možná ví, co je na mě nejlepší. Čeká nás fáze soutěže krásy, která je nesmírně oblíbená. Je to fáze, ve které dívky převedou to, na co mají podle vlastního vědomí a svědomí největší talent. Je to volná disciplína. Tato dívka, která přijde, nebude sedět. Vězte, že židle poslouží co by taneční rekvizita, protože dívka s číslem 1, Lucie Sovová, vám nyní předvede nefalšované francouzské varieté. Lucie Sovová. Lenka Hovězáková bude malovat. Zde přichází dívka s číslem 4. Dejte mi, malíři, barvy všech tvů, já budu do mraku malovat dům. Budou samým vahem, jedním tahem, srdce z lásky maluju, protože já, protože já, protože já. Tentokrát to bude tanec se světly a dokonce se světelnými obručemi a připravenu tuto disciplínu má Tereza Švárová. Na tohoto bloku bude blízká vám všem, drahým hasičům, protože nás čeká tanec na motivy souboj vody a ohně. A představí vám ho superfinalistka Veronika Košťálová. Se tance. Dobrá zpráva, ještě čtyřikrát uvidíte tanec. Začínáme pouličním tancem zo Slovenska, protože přichází Barbora Martanová. Tereza Linhová nám totiž předvede Gangnam Style. Pan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 pan Gangnam Style. Gangnam Style. Jsme u poslední finalistky, jmenuje se Alena Psarová. No a vězte, že Změníme tanec přichází věc velmi aktuální, když se dostanete do konfliktu, protože Alena si co by svoji volnou disciplínu vybrala kickbox. I naš
naši pánové mají co ukázat, samozřejmě i pro ně je připravena další disciplína, takzvaná volná. Jako první se představí muž s číslem 1, Lukáš Dacík. Keď jsem išel z rána, muzíka nehrává. Všecky pany tancovali, všecky pany tancovali, jenom moja stála. Muž číslo 2, Tomáš Kepnár. Dobrovolní hasiči, kluci, kteří se dobrovolně vystavují nebezpečí pro záchranu a pomoc ostatních. Jsou vždy pohotoví. Vždy zachovají chladnou hlavu. A jejich odhodlání nic nezastaví. Kulturistická scénka. Podání muže číslo 3, Libora Kousala. Gymnastická sestava. Aloj Cílek. Going to leave. Promenáda v plavkách právě začíná. Závěrečná disciplína, ve které se vám představí 8 superfinalistek. Je to disciplína, která vám prezentuje též šikovné české ruce, cit pro detail a špičkové modní návrhářství, protože dnes sám 8 superfinalistek představí v modelech skvělého dua Dominiky a Jaroslavy Sedláčkové. Drahé porotkyně, drazí porotci, vážení diváci i u televizních obrazovek, čeká nás poslední soutěžní disciplína 8 superfinalistek Miss Hasička Československo 2012.
tváří Sabe mi z Hasička 2012 se stává. Dívka s číslem 6, Veronika Košťálová. Sympatie je dívka s číslem 8, Kristýna Michálová. Miss Facebook, hasička Československo 2012, se stává dívka s číslem 11, Tereza Linhová. Legendou sympaťákem se stává Aloj Sílek. Už s číslem 4! Čem roku České republiky 2012 se stává soutěžící s číslem 1 Lukáš Dacík. Pánové, požádám vás nejprve o jméno druhé vicemis hasička Československo 2012. Je to dívka s číslem 6, Veronika Košťálová. Druhou dívkou se stává dívka s číslem 11, Tereza Linhová. Titul Miss Hasička Československo 2010 získává dívka s číslem 10, Dominika Adamčiová. Toto je trojice nejkrásnějších hasiček roku 2012 a samozřejmě i hasič roku. Ano, děkujeme všem, děkujeme vám za pozornost, děkujeme našim účinkujícím, samozřejmě jim gratulujeme a nezbývá, než se rozloučit. Ano, mějte se hezky, šťastnou cestu domů, hezké Vánoce, dobrou noc! Naschledanou! 7 let uběhlo v jediné větě.